svém svazu. Poškození jaderný reaktor z Černobylu se podařilo zajistit tak úspěšně, že se negativních následků obávat nemusíme. Jendo, koukni, co jsme našli v lese. Krusáci. Akorát velký houby nám přinesu. Já nemám strach, Dušane. Mě odolá malo která. Tak aspoň vidím, po kom máš tak pěkný štíhlý prsty. Vojta je úplně neškodný, viď? Vidíš ho, klacka drzýho? Pěkně jsi ho vychovala. Taková ženská. A on takovej buran. Perfektnímu prstokladu nakonec podlehne každá. Musíte to brát z té lepší stránky. Co pak nás čeká? Nějaká romantika?